Chystáte se na vysokou? Zajímají vás přírodovědné, humanitní nebo technické obory? Ba dokonce pociťujete uvnitř sebe sklony k učitelství? Pak pro vás máme exkluzivní nabídku. Máte jedinečnou příležitost přijít se k nám podívat a zjistit, jak se můžete zdokonalovat v tom, co vás baví dělat, co vás těší, naplňuje, zkrátka čemu se chcete v životě věnovat. A nabízíme širokou škálu možností. Ve fyzice se říká, že čas je relativní. U nás se můžete pokusit ho zastavit nebo vrátit s tímto překrásným mechanickým budíkem. V matematice je potřeba počítat s každou nulou. Naším barevným kuličkovým počítadlem rozhodně žádnou nulu nepřehlédnete. A pamatujte, kdo si vše dovede dobře spočítat, ten je velké číslo, přátelé. Ano, bezpečnost práce především. U nás je při technických pracích tato prvotřídní sada nářadí, včetně ochranných pomůcek, naprostou samozřejmostí. A nad to tady existuje zajímavá varianta vypomoci si výpočetní technikou. Úžasné na tom je, že když se vám to zasekne, stačí to jednoduše vypnout a zase zapnout. Říká se, co Čech to muzika. A je to skutečně pravda, přátelé. S naším sympatickým lesním rohem sobě rozezníte nevídané symfonie. Pro přírodu platí, že co jí dáme, to nám vrátí. U nás můžete růst a skvétat jako tato půvabná svěží květina, jejíž vůně je nechberoucí. A navíc přiložíme-li k tomu znalosti ze zeměpisu, procestujete krajiny, o kterých se vám ani nesnilo. A kolik jazyků umíš, tolikrát si člověkem. Nejkulaťoulinkatější kulička. Eine schöne wilde Blume. Očin krasivý instrument. So, let's go on. A těmi dělají v jednom kuse psí kusy z pokusy. V naší špičkově vybavené laboratoři zjistíte, že experimentování je skutečně velká zábava. Historie je učitelkou života. U nás vás můžeme vycvičit a vybavit k tomu, abyste historii mohli vy sami tvořit. Ale tomu je ovšem zapotřebí, aby byl ve zdravém těle zdravý duch. Proto neváhejte a přijďte k nám na vlastní kůži pocítit náš tělovýchovný trénink. Ovšem, nelze opomenout ani estetickou krásu výtvarného umění. S našimi praktickými pomůckami budete mít vymalováno. Pojďme si to tedy zrekapitulovat. Co vám nabízíme, je pestré spektrum možností, v nichž můžete spatřit předmět svého zalíbení. Neváhejte tedy a přijměte naše srdečné pozvání na den otevřených dveří Fakulty pedagogické v Plzni, který se koná pátek 19. ledna 8 hodin ráno do 4 odpoledne. Děkujeme a těšíme se na shledanou.